Dobrý den, milí studenty a studentky, milí další posluchači, kteří to nestudujete kvůli tomu, abyste mohli udělat zkoušku na konci semestru. Já vás pěkně, pěkně zdravím, je to již sedmá přednáška v tomto kurzu, čtvrtá touto formou. Tak já doufám, že v tom ještě chvíli vydržíme. Mimochodem, dostal jsem několik žádostí, jestli bych nemohl tak nějak z lásky dotočit ty tři přednášky, které jsme nenahrávali touto formou, a mohl je dohnat, to, co jsme neudělali, ale musím se přiznat, že motivace k tomu není úplně dostatečná. Možná, že se ale s vedením školy na těchto věcech domluvíme. Já doufám, že nevím, jak budeme dlouho takhle pokračovat. Já jsem si, když jsem se na sebe teď podíval do zrcele, tak jsem uviděl, že mám vlasy stále delší a delší. Takže jestli budou pořád zavřená holičství a kadeřnictví, tak nezbyde, než abyste to takhle se mnou vydrželi. Jestli to bude trvat tak dlouho, že budu mít vlasy do půl pasu, já mám hrůzu, že by tam někteří pánové Primulové a Hamáčkové mohli bohužel chtít. Ale už k tomu našemu dnešnímu kurzu. Minule jsme probírali něco, co jsem označil za počáteční úspěch, neboli první období té transformace 90 až 96. Dneska se přesuneme do toho období druhého. Já bych jenom k tomu prvnímu chtěl udělat takovou tečku, závěrečnou tečku k tomu. Já bych řekl, že ta unikátnost 90. let, a zejména počátku 90. let, byla jak z hlediska vnějšího, tak z hlediska vnitřního naprosto mimořádná. Já jsem o tom před několika lety, vyšlo to v roce 2013, napsal knížku My, Evropa a svět, kde jsem se pokoušel tu mimořádnost celé této éry popsat, pokud by někdo měl chuť se na to podívat. Já myslím, že tam najde, je tam samozřejmě kapitola i o tom, o čem budeme mluvit dneska, o té měnové krizi let 96, 7 až 8. Tak to jenom dovětek tady. Řekl jsem z hlediska vnitřního i z hlediska vnějšího. Nejdřív to vnější. My jsme tehdy žili v relativně vnější svobodě. Sovětský svaz naprosto zmizel z povrchu zemského, a nové Rusko se ještě nezrodilo. Ukončením studené války zájem Ameriky, zájem Spojených států o Evropu výrazně poklesl, takže se Spojené státy do toho až zase tak moc nepletly. Náš největší soused, nejvýznamnější soused, Německo, bylo plně vytíženo svými sjednocovacími problémy a mělo samo se sebou dost co dělat. No a konec konců nebyli jsme ještě v Evropské unii, která se právě tehdy radikálně proměňovala z Evropského společenství na Evropskou unii. Já musím opakovat tu radikální změnu, která se právě v té chvíli v Evropě stala. Používal lichom angličtinu, tak EC, z Evropského společenství do Evropské unie. Myslím, že ta změna byla absolutní, zásadní, významná a pořád není dostatečně u nás doceňována. Takže my jsme byli ze všech těchto důvodů ponecháni naštěstí sami sobě. Dneska už to tak ani zdaleka není, s dneškem se to opravdu nedá vůbec srovnávat. Jak to Rusko už žije, tak ta Amerika už se do všeho zase plete. Německo už je dávno za svým sjednocovacím problémem a to EU je úplně jinak silné,
než bylo tenkrát. Takže to byla chvíle takového relativního volna, kdy jsme mohli věci řešit sami o sebe, pro sebe. Vnitřně jsme žili v mimořádné chvíli, neopakovatelné chvíli, totální diskreditace levice a levicového myšlení díky konci komunismu. Vědělo se tehdy, že se každý musí primárně postarat sám o sebe, že jakákoliv vnější pomoc je opravdu až druhotná, je to až to poslední, což může přijít. To je heslo, které bychom měli tesat do kamene a psát znovu a znovu tady na tabuli, protože opět dneska v té koronavirové krizi, myslím, strašně toto heslo zmizelo a každý čeká s nataženou dlaní, že někdo mu pomůže. Takže tento mimořádný moment byl strašně důležitý a proto mohla, smutně dodávám, že jen dočasně a krátkodobě, vítězit standardní pravicová politika. Naštěstí se nás ještě vůbec netýkaly věci, které v této době už kvetly, v úvozovkách kvetly na západě. Radikální odmítání kapitalismu, zelenání společnosti, počátek multikulturalismu, politické korektnosti a genderismu a tak dále. Souhrně řečeno, dnes je už svět úplně jiný a musím říci, že nám ta mimořádnost těch vnitřních a vnějších důvodů, vnitřních a vnějších okolností opravdu výrazně nahrála a umožnila nám, abychom dělali tu transformaci podle našich představ, podle našich úmyslů. Čili to byl dovětek k tomu takzvanému prvnímu období, který nazývám počáteční úspěch a 90 až 96. Dostávám se, takže jestli tu první éru vidím jako 90 až 96, tak druhou éru vidím 97-98. To je druhá výrazná, samozřejmě méně radostná fáze toho našeho transformačního období. Nazývám to, jestli to první jsem nazýval počáteční úspěch, tak to druhé nazývám měnová krize. Měnová krize let 97-98. Předem je třeba říci jednu věc. Tato relativně malá krize, a hned si tady napíšeme data, jaké nastaly. Tato relativně malá krize svým kvantitativním rozměrem malá způsobila zásadní změnu atmosféry v zemi, politiky, ale i celkové společenské atmosféry. Polistopadový etos se díky této krizi začal vytrácet. Ekonomická data o této krizi nejsou tak hrozná, aby vyvolala takový otřes politický, jaký vyvolala. Ukázalo se, že v tu chvíli šlo primárně o politiku. Čili dvě čísla. Já nechci moc zatěžovat čísly, ale jestli si někdo vzpomíná, jak jsme si minule psali ta pozitivní data do toho roku 96, tak 97 byl pokles HDP o 0,7% a ještě to dokončovalo se v roce 98 poklesl HDP o další 0,3%. Opakuji znova, že tato data jsou relativně velmi, velmi nízká, nejen ve srovnání s tím, co se přihodilo po pádu komunismu v roce 91-92, a nebo
co se potom stalo v té velké krizi konce minulé, nebo už dnes, minulé dekády 2008-2009. A tenhle pokles je dokonce menší, než byl pokles naší ekonomiky v roce 2012-2013, což, když se takhle kolem sebe rozlížím, tak mám pocit, že nikdo neví, že byla nějaká ekonomická krize. Mluvili jsme o stagnaci v tom postkrizovém období. Nikdo si na tuto krizi těch 2012-2013 nespomíná. Tehdy to také sice vedlo k pádu Nečasovy vlády, ale nikoli z důvodu ekonomického poklesu. Já myslím, že ten pokles 2012-2013 ekonomové u nás nedostatečně zkoumali a pořád to není velkým tématem našich diskuzí. My jsme vydali, náš institut vydal knížku, která se jmenovala Česká ekonomika na rozcestí, vydali v roce 2013 a od roku 2012 jsme měli malý odstup. Ten 2013 jsme to psali a dokončili v závěru roku, čili ani my jsme této krizi nevěnovali tak velkou pozornost. Tak, i když tahle ta krize, a vidíme, ta čísla jsou relativně malá, to 91 pokles neskonale větší přes 9%, 2009 pokles téměř 4,7%. Letošní pokles bude určitě daleko větší. Nicméně tenhle ten pokles vedl k pádu chatrné a vysoce nesourodé koaliční vlády, kterou tvořila ODS, KDU-ČSL a ODA. Vlády opravdu nesouvislé, vlády založené na volebním patu v roce 1996, kdy tyto tři strany v součtu dostaly jenom tolik hlasů, že jim chyběl jeden hlas do toho, aby mohli mít většinu. Tato vláda získala 99 poslanců a byla vytvořena, k tomu se ještě vrátíme, takzvaná opoziční smlouva číslo 1 mezi koalicí vládní a opozicí, byť se tehdy tak nenazývala. Následný vítězný a vítězoslavně se tvářící rudolfínský projev prezidenta Havla dal tomu takovou naprosto jasnou tečku. Šlo o politickou hru, kde skutečně ta ekonomika byla jenom rukojmím toho politického vývoje. Já musím citovat, že ten rudolfínský projev označil nedávno jeden z bývalých nejbližších kolegů a spolupracovníků Václava Havla, dnes místopředseda ODS Alexandr Vondra, za zbytečné vyhlášení války. Myslím, že to bylo zbytečné a bylo to skutečně vyhlášení politické války. Znova opakuji, ekonomika byla rukojmím celého tohoto procesu. Ten v tom textu Alexandra Vondry bylo řečeno, na to Klaus reagoval tím, že veřejně torpédoval a dodnes torpéduje Havlovo dědictví, načež tábor Havlových sirotků neguje dědictví Klausovo. Myslím, že to jsou zajímavé výroky od nejbližšího, snad úplně nejbližšího kolegy Václava Havla. A myslím, že ta sekvence je důležitá, co bylo dříve, co bylo později. Ekonomický pokles, tento relativně malý pokles, let 97-98, byl v atmosféře tehdejší doby interpretován ne jako chybnou makroekonomickou politikou způsobený pokles,
ke kterému došlo v křehkém momentu velmi zranitelné ekonomiky. Kdo si vzpomíná na ten můj příměr té transformace s tím léčením pacienta, který jsem tady minule vykládal, tak prostě bylo to v postoperační fázi, která je vždycky velmi riskantní. Takže nebylo to interpretováno jako chybnou makroekonomickou politikou způsobený pokles, ale bylo to interpretováno výlučně politicky jako selhání transformace. To se od té doby stalo mainstreamovým názorem v našich médiích, který se nám nepodařilo, nebo aspoň u některých lidí nepodařilo vyvrátit. Já myslím, že, a troufám si říct, že mám od té doby už dostatečný odstup. Je to prostě 23 let, to už je dostatečná doba. A že proto mohu bez jakékoliv politické hry v pozadí, v mé hlavě, mohu tvrdit, že šlo o to první, o ten makroekonomický omyl a ne o selhání transformace. Ten můj výklad se za těch 23 let opravdu nezměnil. Prvně jsem ho popsal šířeji v malé knížce našeho tehdejšího CEPu. My jsme před naším dnešním IVK měli jiný think tank, který se jmenoval CEP, Centrum pro ekonomiku a politiku. A ten jako vůbec svou první publikaci vydal tuhle tu malou knížečku, jejím jsem byl já autorem v roce 99, s názvem Země, kde se již 2 roky nevládne. Já si myslím, že to je pro historii takový docela užitečný dokument a vyšlo to v dubnu 99 a od té doby vedeme nepřetržitě, non-stop tuto debatu. Měnová a svým následným dopadem do reálné ekonomiky i ekonomická krize byla zahájena 19. června 1996 prudkým šlápnutím na brzdu naší centrální bankou. Já toho 19. 6. mám skutečně na to přesnou a jasnou vzpomínku. Bylo zasedání vlády a protože to je náhodou den mých narozenin, tak odpoledne po zasedání vlády bylo na zahradě úřadu vlády, na zahradě Strakovy akademie, byl taková mini oslava. No a na tu oslavu přišla deputace naší centrální banky v čele s guvernérem Tošovským, myslím určitě nějaký alkohol jako dárek, a pan guvernér mě tak jako mezi řečí, vedle mě stál ministr financí Kočárník a mezi řečí mi řekl, my jsme dneska ráno měli zasedání bankovní rady a udělali jsme nějakou výraznou změnu. Já jsem úplně oněměl. Kočárník vedle mě potvrdil, že o ničem takovém ani předseda vlády, ani minister financí netušili. A Tošovský se tvářil, jako že se opravdu nic neděje. Tento utajený zásah ČNB byl součástí zesíleného politického souboje po volbách roku 1996 toho politického patu, kdy jak Zemanovská oficiální opozice ve sněmovně, tak dnes bychom řekli pravdoláskovská či havlovská opozice uvnitř vlády spustili zásadní útok. Česká národní banka udělala obří zásah do měnové politiky, výrazně zvýšila povinné minimální rezervy a refinanční úroky, který
pomocí níž ona půjčuje komerčním bankám, zpřísnila některé podmínky poskytování úvěru. Jen tak nějaké číslo z toho, tak vy všichni máte v základní učebnici bankovnictví takovou tabulku vždycky a studenti se učí, když jsou minimální rezervy 2%, co se stane změnovou zásobou, když se zvýší na 3 a tak dále. Ta naše centrální banka zvýšila tuto diskontní míru z 8,5 na 11,5 na 11,5%. To se ukázalo jako obrovský skok, který způsobil, že ekonomické subjekty, to znamená jak subjekty reálné ekonomiky, podniky, tak subjekty bankovní sféry, komerční banky, se museli rychle přizpůsobit, stáhnout celou řadu úvěrů, aby se dostali na těch povinných 11,5% o 3%, teda výš na ty povinné minimální rezervy, začaly rasantně banky rušit úvěry a tak dále. Podniková sféra i banky dostaly od toho 19.6., od toho 19. června, kdy to bylo vyhlášeno 6 týdnů do začátku srpna, aby se ekonomika přizpůsobila a to se ukázalo jako obrovským problémem. Důsledkem, já ale ještě bych chtěl snad opravdu zdůraznit to, že říkám, vedle mě stál ministr financí a nevěřičně jsme kroutili hlavou a říkali jsme, to jste neměli důvod o tom s námi chvilku mluvit. Já myslím, že to byla taková zpupná ukázka takzvané nezávislosti centrální banky, protože nikdo nechce diktovat centrální bance. To je pouze učebnicová hříčka. Ale že by se zásadní opatření, které se týkají státu jako celku, neměla s vládou diskutovat a podobně, vyslechnout také její názor na to, to já myslím, že byla hrozivá chyba. Důsledkem bylo nejprve zastavení růstu množství peněz v ekonomice a zastavení růstu objemu poskytovaných úvěrů a vynucenost jejich rychlého splácení. Současně již na podzim toho roku 96 nastal souboj České národní banky s novými, nikoli podle jejich představ vytvořenými a chovajícími se komerčními bankami, zakončený likvidací poměrně velké, přesně největší z těch malých bank, Agrobanky. A to byl obrovský útok na celý náš bankovní systém. Já též nemohu nikdy zapomenout na, teď nemůžu odpřísnout, jestli září, ale řekl bych, že září 96, guvernér Tošovský si vyžádal mimořádné noční zasedání vlády a tam přinesl opět z ničeho nic návrh na likvidaci té Agrobanky. My jsme prožili mnoho hodin noci diskuzí, jestli tento krok, brutální krok do ekonomiky udělat. A myslím, že nakonec zvítězilo už nové rozložení sil uvnitř vlády, kdy se kromě KDU, ČSL a ODY na stranu Tošovského přidalo několik ministrů za ODS, kteří potom vyvolali v podstatě o rok později ten rozkol ve vládě. Takže to rozložení sil ve vládě v září 96 při rozhodování o Agrobance předznamenalo střet roku 1997.
Co ekonomicky se v tu chvíli dělo? Já si to ještě tady trošku obrátím. Předtím bylo už 4 roky slušného ekonomického růstu. Na základě předcházejících let všichni pro rok 1997 očekávali rychlý ekonomický růst a velemoudrý mezinárodní měnový fond nám poslal svou analýzu a řekl, že 97, že předpokládá, že dojde k ekonomickému růstu české ekonomiky o 6,4. My jsme měli strach, že to tak nemusí být. My jsme měli strach, že to je příliš rychlý růst. A my jsme teda do návrhu státního rozpočtu dali o procento méně. To je opět samozřejmě mimořádně rychlé tempo ekonomického růstu, euforie tehdy byla velká. Jak jsme si ukazovali před chvílí na druhé stránce, výsledek byl méně 0,7, čili pokles o 0,7%. Já bych se v žádném případě nechtěl schovávat za Mezinárodní měnový fond a bojoval jsem s ním mnohem a tak dále. Nicméně toto byl pohled na naši ekonomiku zvnějšku. My jsme řekli, to takhle si nemůžeme dovolit. Výsledek byl samozřejmě daleko, daleko dramatičtější. My jsme do rozpočtu tedy dali těch 5,4. No a napjatě jsme čekali na vývoj roku 97. Studenti si to nemohou pamatovat, ale vaši rodiče možná ano. Přišel leden 97 spojený s nečekaným zabrzděním ekonomiky a zase zabrzděním. Současně nastala mrazová kalamita, která na několik dní zcela zabrzdila naši ekonomiku. Starší generace si pamatuje zamrzlé haldy uhlí, nemohlo se topit v uhelných elektrárnách, protože bylo možné rozbíjet to uhlí a tak dále, nebylo možné ho převážet vlaky. Takže došlo k zastavení lečeho, zabrzdění různých věcí. Já si úplně živě vzpomínám, jak jsem se svými syny byl lyžovat v Peci pod Sněžkou o tom víkendu a najednou v 11 hodin se vypnuly všechny lyžařské vleky, protože najednou nebyla elektřina a muselo se šetřit. Takže ta mrazová kalamita způsobila to, že najednou to polozastavení ekonomiky jsme neuměli dobře vyhodnotit. Nebylo jasné, kolik z toho udělala ta mrazová kalamita a kolik z toho udělalo něco jiného. My jsme strašlivě napjatě čekali na první data, která vůbec v ekonomice přijdou, jsou data finanční. Samozřejmě každý den má státní rozpočet nebo teda ministerstvo financí data o plnění, o příjmech a výdajích státního rozpočtu. No a my jsme najednou uviděli, že rozpočtové příjmy zabrzdily a výrazně poklesly. Tak jsme čekali na první data, ukázala se velké snížení spotřeby elektrické energie, mimochodem dneska, když nemáme data za březen 2020, tak napjatě čekáme taky na pořádnou analýzu dat o spotřebě elektrické energie, která evidentně
za březem poklesla a z toho je možné, měl by někdo racionálně uvažovat, jak poklesla teď právě celá ekonomika. Únorová data už nám signalizovala, že to prostě v pořádku, že to v pořádku není. A co bych k tomu řekl? Bylo to z naší strany, ne z námi nespůsobené, ale pravděpodobně to bylo jisté podcenění vlivu České národní banky, jak ohledně vývoje money supply, nabídky peněz nebo množství peněz v ekonomice, tak ohledně dopadu růstu úrokových sazeb a dalších bankovních parametrů a prostě podmínek poskytování úvěrů. Možná, že jsme to měli tušit více, ale byl to pro nás naprosto první případ něčeho takového v naší nové ekonomice. Následovala obrovská politizace tohoto ekonomického zastavení. Mluvím o prvních měsících roku 97. Výsledek roku 97 jako celek těch minus 0,7 jsme netušili a samozřejmě neznali. My jsme to řešili tehdy ještě v naší absolutní víře v povinnost vyrovnaného státního rozpočtu a znova opakuju, že jsme drželi vyrovnaný rozpočet, státní rozpočet po celou dobu od roku 90 až do toho roku 96 a samozřejmě byl schválen ve sněmovně opět vyrovnaný rozpočet. Takže my jsme pokusili se udělat ve dvou balíčcích škrty rozpočtu. To je něco, po čem já dnes v dnešní situaci nepřetržitě volám a tady dnes slyším, že jenom se přidává na výdajové straně každému s nataženou rukou a nehledá se, z čeho to pokrýt. My jsme se pokoušeli dvěmi škrty rozpočtu březnovým a květnovým v celkovém součtu asi 43 miliard prostě pokusit se ten rozvrat státních financí, veřejných financí nedopustit. Politizace byla tak obrovská, že následovala výměna dvou klíčových ekonomických ministrů, ministra Kočárníka jako ministra financí a ministra Dlouhého jako ministra průmyslu a obchodu. Tím celým vývojem byl jednoznačně předznamenán potom listopadový, listopad 97, rozpad vlády, tedy první u nás po roce 1989. Byla to mimořádně těžká chvíle. Z naší strany to byl v té chvíli boj proti všem. Boj s ČNB, která tím dupnutím na brzdu toto všechno vyvolala. S prezidentem, který se rychle k tomu připojil a využil toho posílání svého vlivu na naší politické scéně. A byl to pro mě boj se zbytkem vládní koalice, to znamená s našimi koaličními partnery, s lidovci, tedy KDU ČSL a s ODOU. Byl to samozřejmě i velký boj s opozicí, které tehdy vévodil dnešní prezident Miloš Zeman. Proto já musím říci, že to byl boj skutečně proti všem, který asi nebylo možné jakoukoliv chytřejší politikou vyhrát. Důležité je, že v té době probíhal i souboj s tím Mezinárodním měnovým fondem,
který pozorně analyzoval vývoj naší ekonomiky a opakuju znova, na rok 97 nám předvídal, že dojde k ekonomickému růstu o 6,4%. Samozřejmě neočekával ten náš velmi, velmi mimořádný zásah naší centrální banky. V stejné chvíli vyvrcholily ataky mezinárodních spekulantů na fixní kurz české koruny a ten fixní kurz byl v podstatě v tu chvíli, v tom květnu, definitivně opuštěn. Ten kurz byl zafixován od konce, jak jsme si tady minule říkali, od konce prosince 1990 a vydržel až do toho roku 1997. Nejdříve došlo k velkému poklesu kurzu z původních 27 za dolar, ale pak se ustálil na úrovni 32 korun za dolar, což vzhledem k permanentní řádově 10% inflaci vedlo k tomu, že přesto ten reálný kurz i v těchto dvou letech 97-98 reálný kurz v podstatě stále zpevňoval. My jsme vedli velký souboj s Mezinárodním měnovým fondem. Já jsem tehdy byl viceprezidentem nebo hlavním ekonomem Mezinárodního měnového fondu, slavný ekonom Stanley Fischer, potom řadu let guvernér Izraelské centrální banky. A my jsme si v nocích toho března vyměňovali sérii dopisů e-mailem, kde prostě on chtěl daleko tvrdší zásahy do té ekonomiky, opakuju, ač nám předtím doporučovali toto. A my jsme bojovali o to, že ne, on chtěl rezolutně zavést regulaci mest, zafixování mest a podobně. My jsme řekli, není možné. My jsme právě liberalizovali mzdy a tak dále. On chtěl zvýšit úrokové sazby diskontní míru až na 50%. To, co se jim podařilo udělat v některých zemích jihovýchodní Asie, zejména slavná je scéna, jak byla Indonésie donucena, aby takhle udělali obrovský skok s diskontní sazbou. To my jsme prostě neudělali, ale ta výměna těch dopisů se Stanley Fischerem byla taky významnou chvílí, která v tu chvíli nastala. My jsme se bohužel trefili do špatného období, kdy došlo ke krizi a k měnovým problémům té celé jihovýchodní Asie, takže jsme se trošku svezli s tímhletím problémem. A je potřeba říci, že naše ekonomika měla v tu chvíli velký zahraniční obchodní deficit, který jsme nepodceňovali, dosahoval ten deficit až 6% HDP, ale my a nejenom my jsme ho interpretovali jako transformační deficit. Mimořádný deficit v transformační chvíli, kde nebylo možné předpokládat, že budeme vyvážet více než dovážet. A byli jsme potěšeni tím, že ta druhá půlka té platební bilance, ten finanční účet platební bilance, ten byl daleko příznivější než ta obchodní část té platební bilance. Výsledkem toho všeho byl koncem listopadu 1997 pád vlády, které jsem já předsedal, a vytvoření naší první úřednické vlády. Od té doby už jsme měli asi tři další. První úřednické vlády v čele s guvernérem Tošovským, který chytře opustil ČNB, aby se stal zimním
zimním králem, aby se stal na půl roku předsedou úřednické vlády, ač žádné vládní ambice nikdy neměl. Výsledkem teda byl nejenom ten pád vlády, ale zbytečné 2 roky ekonomické stagnace 97-98. Přišly nové vlády, přišla nová ČNB, ale to už je jiná kapitola. Já se na chvíli posadím. A chtěl bych spíš tak diskutovat o tom, co je skryto za těmito holými fakty a holými daty. Takže mám asi čtyři body. Tak za prvé. Toto období přineslo výraznou politickou destabilizaci, první od roku 1989. Ekonomika byla její obětí, nikoli opačně. To je teze, na které musím trvat. Zemanově ČSSD se podařilo integrovat do té doby roztříštěnou levici, zatímco pravice, dáli se KDU ČSL označovat za pravici, já nevím, pravice vedla s ODS uvnitř vládní koalice stále silnější a ostřejší spory a obě menší koaliční strany se stále více emancipovaly. Zemanova, teď mluvím o opozici politické, Zemanova ČSSD ostře útočila na dosavadní vývoj země. Za všechno mluví Zemanova hesla spálená země a jeho ambice, slavné heslo jít vládě po krku. Čili byl velký politický střet a velký politický rozkol. Výsledkem politické rozpolcenosti byla po volbách 96 de facto, jak už jsem řekl, opoziční smlouva číslo 1 a po předčasných volbách v červnu 96, čili po 2 letech, opoziční smlouva číslo 2. Snad to slovo opoziční smlouva, když jsme v roce 98 podepsali vítěznou ČSSD, tu takzvanou opoziční smlouvu, tak z toho vznikl velký křik, ale v podstatě totéž, jenom ze prohození partnerů se stalo v roce 96. Tehdy, jak říkám, vládní koalici chyběl 1 hlas do té stovky a došlo za přítomnosti prezidenta Havla na Hradě k podepsání smlouvy, které sice nikdo neřekl opoziční smlouva číslo 1, ale došlo k podepsání smlouvy, kde byla uzavřena dohoda, že koalice bude dál pokračovat, ODS bude mít předsedu vlády a opozice bude za to mít předsedu poslanecké sněmovny a dá za to při hlasování o důvěře vlády, buď své ano, nebo opustí ve sněmovně sál a umožní, aby vláda mohla existovat. To se stalo v roce 96 bez velkého křiku a považovalo se to za racionální řešení problému. Prostě když má být menšinová vláda, tak musí dojít k dohodě, že ta vláda bude moci vládnout za určitých podmínek, které si ta opoziční strana prostě dává. To se stalo v roce, opakuji, 96 po normálních volbách a ve společnosti se vůbec nic nedělo. V roce 98 po předčasných volbách v červnu 98 byla uzavřena opoziční smlouva číslo 2, neboli teda opoziční smlouva, které se tak prvně s nadsázkou
to slovo neexistuje v literatuře, s nadsázkou řekla, ale ta smlouva nebyla ničím jiným než dohodou vítěze voleb s opačnou stranou opoziční o umožnění vládnout za jistých prostě podmínek. To se stalo, takže výsledkem byla změna, kdy já byl v té první chvíli předsedou vlády a Zeman předsedou poslanecké sněmovny. Po roce 98 nastal prostě opak. To, že je ta opoziční smlouva, jak já dodávám číslo 2, prostě demonizována ve společnosti dneska, je opravdu hříčka. X případech na světě došlo k tomu, že byla uzavřena dohoda o menšinové vládě a že v té dohodě bylo vyjmenování podmínek, za kterou ta opozice, která není schopna sama vytvořit vládu, ale ta vítězná strana také ne, tak vždycky stanovení podmínek, které vůbec tuto transakci umožňují. U nás to bylo demonizováno a normou či normálností se od té doby stalo prostě odtržení abstraktně moralizujících pouček a hesel od řešení konkrétních problémů. Mám strach, že už nám to od té doby v podstatě u nás zůstalo. Nicméně transformační proces i v tomto období pokračoval a zejména pokračovala restrukturalizace ekonomiky. Ta restrukturalizace ekonomiky se dá ne přesně něčím zajímavým vyjádřit, ale já si vezmu aspoň 2 čísla. Myslím, že jistou ukázkou je, kolik lidí bylo zaměstnáno v průmyslu. Takže v roce 89 pracovalo v českém průmyslu 2,2 milionu pracovníků. Ta radikální restrukturalizace vedla k tomu, že v roce 1997 tam pracovalo jenom 1,3 milionu pracovníků. To je obrovský posun, obrovská změna. A myslím, že je potřeba k tomu říci jeden důležitý dovětek. K této radikální změně došlo bez vzniku veliké nezaměstnanosti. To se České republice podařilo jako žádné jiné zemi světa. Takže ta restrukturalizace té ekonomiky výrazně pokračovala. Tak to jsou taková politická data. Myslím, že druhá skupinka argumentů je Česká národní banka a měnová politika České národní banky. Ta naše ČNB si od této krize, od té své jisté emancipace, si začala klást nesmyslně vysoké protiinflační cíle, které doprovázela nadměrnou restrikcí. O tom bylo i to opatření z toho června 1996. A paralelně docházelo k radikálnímu zpřísňování pravidel takzvaného obezřetného podnikání a k výraznému zvyšování výše povinných rezerv vůči ztrátovým úvěrům, takzvané oprávky, terminus technicus. Byla to zcela nerealistická, netransformační politika ČNB. Projevilo se to v obrovském poklesu tempa růstu měnové zásoby. Vezmeme si, ekonomové vědí, ukazatel M2. Zatímco v těch předchozích 4-5 letech
rostlo to M2 v průměru, já tu budu psát jinou barvičku, aby to bylo vidět, v průměru o 20% ročně v letech 92 až 95, tak v těch následujících letech ten růst se pohyboval v rozmezí 5 až 8% růst měnové zásoby, definované ukazatelem M2. Já na tom musím trvat, že tenhle ten obrovský pokles, to zpomalení tempa růstu peněžní zásoby, člověk nemusí být fanatickým monetaristou, fanatickým Friedmanovcem, aby věděl, že to je obří změna, která samozřejmě musí mít své důsledky a ona je také v tu chvíli měla. Když jsme u té ČNB, tak ve stejné době tady té krize 97-98 jsme jako první transitní ekonomika přijali koncept takzvaného inflačního cílování, které bylo naprostým zvratem dosavadní měnové politiky. První poznámku k tomu musím udělat. Tento módní koncept, vůči kterému já mám spoustu otazníků a pochybností, tak tento módní koncept do té doby přijalo jen 10 vysoce ekonomicky vyspělých zemí světa. První byl snad Nový Zéland, jestli se nemýlím. A my jsme byli první, kteří se k tomu prostě přidali. Riskantní, problematický koncept měnové politiky. Já bych doporučil, my na to máme hezký text, který napsala jedna naše kolegyně, která s námi spolupracuje, brněnská ekonomka Hana Lipovská, 20 let českého inflačního cílování, čili v roce 2018 napsala vzpomínku na 20 let, kde myslím, že spousta toho je velmi podrobně rozebírána. Je to na webových stránkách našeho institutu k dostání, k nalezení a myslím, že ta argumentace tam je velmi, velmi přesvědčivá. Takže ta změna k tomu inflačnímu cílování takzvanému byla prostě velkou, velkou změnou, málo vyzkoušenou a opakuju, byli jsme první transitní, transformační země, která to podle mého názoru zbytečně a předčasně udělala. Na to navázala ukvapená a překotná privatizace bank. Já bych dodal téměř zadarmo vládou ČSSD. A k tomu musím prostě dodat, že jednou z podmínek té opoziční smlouvy číslo 1, neboli toho roku 1996, jednou z podmínek ze strany ČSSD byl to, co ČSSD prosadila, to při schvalování rozpočtu, státního rozpočtu v parlamentu, prosadila ČSSD usnesení zakazující tehdejší koaliční vládě jakoukoliv privatizaci bank. Když to porovnáme potom s ukvapeným, překotným privatizováním bank, já bych řekl téměř zadarmo, tak je to něco absolutně jiného. To byla druhá výrazná věc, o které bych se já chtěl zmínit. Politizace ekonomiky a úplně nová role ČNB a úplně nová situace v této věci.
třetím zase tady mám. V roce 1997, jak už jsem říkal, jsme z důvodu svého pevného přesvědčení o významu vyrovnaného státního rozpočtu a pod obrovským politickým a mediálním tlakem od pocitu, že se při tom zakolísání, které tady stalo, něco rychle musí stát, tak my jsme ve dvou balíčcích provedli snížení výdajů státního rozpočtu o těch 42-43 miliard korun, což podotýkám, dneska 40 miliard je jedna položka, ale před těmi 23 lety, kdy ta ekonomická čísla byla daleko nižší, tak 40 miliard bylo daleko více a tento zákrok jsme my prostě tehdy udělali. Tak asi to byla velmi velká suma. Vznikl tím velmi špatný mix fiskální a měnové politiky, ale měnovou politiku jsme jako vláda ovlivňovat nemohli. Centrální banka už tehdy byla plně nezávislá a tuto svou nezávislost spíše bych řekl, že ještě zesilovala. Protikladem k tomuto našemu postupu, těch až do této chvíle postupu, té rozpočtové vyrovnanosti byla následná politika vlád ČSSD, charakterizovaná benevolencí vůči vzniku rozpočtových deficitů vládami ČSSD. Tam začalo zadlužování České republiky. Já bych jenom chtěl říci, že pro ten rok 1997 jsme připravili vyrovnaný státní rozpočet díky tomu obrovskému zpomalení až do toho mínusu, tak jsme po těch škrtech, které jsme provedli, prostě došli k tomu, že deficit státního rozpočtu v tomto roce byl 15,7 minus 15,7 miliardy korun. Dneska, když diskutujeme o tom, jestli bude deficit rozpočtu schválený 40 miliard, bude 200 nebo 300 nebo 600, tak to, že jsme v tuhle chvíli přesto s tím rozpočtem pracovali způsobem, že ten deficit na konci toho roku 1997 dosáhl jenom něco více než 15 miliard, tak myslím, že to byl naprosto unikátní výsledek. Vidím, že mě tady jsou donešeny otázky studentů. Přečtu potom. Ano. Děkuju. Tak já se vrátím k tomu, tak nejdříve jsem mluvil o politickém, že to vedlo k politické destabilizaci a nakonec k pádu vlády, že to vedlo k obrovské emancipaci naší centrální banky a ke změně celé měnové politiky, která pak se přesunula až k tomu takzvanému inflačnímu cílování, což znova opakuju, považuji za velmi sporný koncept. No a že jsme tím měli velké problémy s tím mixem té fiskální a měnové politiky. No a to se potom velmi rozjelo, velmi silně v následujícím období, potom v roce 1998, kdy nastala etapa 8 let vlád ČSSD, která opravdu vůči rozpočtovým deficitům je velmi, když to řeknu jemně, velmi, velmi benevolentní. Znova opakuji, že možná pro dnešní éru je to číslo 15,7 minus deficit skutečně pozoruhodné a
a někteří současní makroekonomové a finančníci ve vládě by to měli vzít v úvahu. No a konečně docházelo ke čtvrtému fenoménu tohoto období, a to sice k jisté změně našeho ekonomického systému. V rámci přípravy na vstup do Evropské unie paralelně probíhala výrazná re-regulace, a čtyři základním smyslem naší ekonomické transformace byla deregulace, tak teď mluvím o re-regulaci, čili nový přírůstek, viditelný nárůst státního intervencionismu zásahu státu. A jestli byla základním smyslem té naší ekonomické transformace desubsidizace, čili likvidace všech možných dotací, úlev a tak dále v ekonomice, subvencí, proto to slovo subsidizace, desubsidizace, tak teď resubsidizace ekonomiky. Výsledkem byl viditelný vzestup role státu v ekonomice. Technická poznámka je, že v privatizačním procesu se negativně projevovala existence takzvaného fondu národního majetku. O koncepci tohoto fondu jsme vedli celá léta velké spory od počátku 90. let. Já jsem ho chtěl a my jsme ho chtěli jako instituci krátkodobou, jako instituci, kterou jsme potřebovali jako prostředek, jak ze státních prostředků vytvořit akciové společnosti, abychom pak ty akcie mohli privatizovat. Ale ten Fond národního majetku zůstal jako instituce dlouhodobá a řada podniků tam trčela mnoho let a nikdo je po celou tuto dobu dostatečně neřídil. Takže měl jsem vždy velký problém s tím Fondem národního majetku. Myslím, že má hodně obhájců, protože se tam řada lidí docela úspěšně uchytila a žila v tomto fondu, když byla odejita z bývalých ministerstev předchozího režimu. Nevím, myslím, že to byla chyba, ale my jsme potřebovali tento fond na tu přesmyčku z těch národních podniků do akciových společností. Takže to byla ta krize těch let 97, 1998 s mnou zásadní tezí, že po této krizi a všeho, co se kolem ní událo, že už všechno bylo potom v další době jinak. Já tady mám teď dva dotazy. V článcích některých autorů se dočítáme, že krize v letech 96-97 byla důsledkem chybné transformační politiky vaší vlády, ale spíš to vypadá na necitlivý krok ČNB, který de facto zastavil. Dalo by se říct, jak by transformace pokračovala, kdyby nenastala tato krize. Tak zaprvé děkuji za tento dotaz. Já jsem se snažil říci v tom sporu, jestli to byl makroekonomický defekt anebo transformační chyba,
defekt transformace. Já jsem jednoznačně na straně první a myslím, že je to už politická debata o tom, že to byla jinak. Takže já opravdu jsem přesvědčen o tom, že ten necitlivý krok, jak se tady píše, ČNB tu svou roli v tomto smyslu bohužel velmi negativně sehrál. Otázka, dalo by se říct, jak by transformace pokračovala, kdyby nenastala tato krize? To já mám pocit, že se říci nedá. Co by se stalo, kdyby, nevím. Já bych to řekl asi takto. V tom roce, v tom listopadu, prosinci 97 došlo k pádu vlády, čili k pádu té transformační, protransformační vlády a tím se všechno stalo jinak. Já si dobře vzpomínám, že jsem v té době říkával, no, tak to je strašná škoda, že to nastalo při těch mimořádných, nebo a vedlo to k mimořádným volbám 98. Já jsem si myslíval tehdy, že by bylo dobře, kdyby ta naše vláda tehdy dostala šanci celou tu etapu 96 až 2000, tedy to normální volební období, kdyby dostala šanci, aby to normální volební období dotáhla do cíle, protože jsem měl pocit, že v té době už by byly ty opravdu všechny zásadní, potřebné, principiální, systémové změny provedeny a myslím, že bychom nahlédli, nemyslím, že vyřešili, ale nahlédli i do těch oblastí nad tu čistou ekonomickou transformaci. Já se musím přiznat, že od poloviny 90. let jako ekonom jsem v podstatě méně a méně, a jako předseda vlády, už jsem se méně a méně zabýval čistě ekonomickými nebo ekonomickými v úzkém slova smyslu věcmi, protože už jsem sahal do těch dalších potřebných reform, které by bylo dobře udělat a do dnešního dne se neudělali. A to je reforma zdravotního systému na straně jedné a reforma penzijního či důchodového systému. Nejsem si jist, že by jsme je dokončili v té době, ale jsem plně přesvědčen, že by jejich základní koncepční posun už byl nastolen a že bychom se zbavili takového toho socialistického systému zdravotnictví a socialistického systému penzijního, že bychom daleko namířili daleko dále k individualizaci obojího a k daleko většímu podílu toho, co by platil sám plátce zdravotního systému, nebo co by si více zasloužil sám jako příjemce důchodu od takového hození všech peněz do jednoho balíku a vytahování z nich údajně každému stejně, ač tam přispěl daleko odlišným způsobem. Neboli individualizace pro mě takzvaných zdravotních účtů a individualizace penzijních účtů byla opravdu intenzivně na pořadu dne a pevně věřím, že bychom v ní stihli, nemyslím provést ji, ale do detailu, ale že bychom stihli udělat v ní základní kroky. Myslím, že přijetí těchto dvou reformních, já to záměrně odlišuji od slova transformačních, přijetí těchto dvou reformních změn zdravotního systému a penzijního systému, že už jsme k tomu měli opravdu nakročeno, měli jsme základní představy, jak to udělat a
pevně věřím, že kdyby nenastal ten chaos, který začal tím 19. červnem, na mé narozeniny 19. červnem 1996 a potom rok a půl naprostého chaosu, než ta vláda definitivně padla, myslím, že jsme mohli udělat některé základní věci. Minimálně další věci, tisíc, ale v těchto dvou základních oblastech, které nám dodnes chybí a žádná politická odvaha k nimi už, mám strach, nikdy nebude existovat. Tenkrát ještě mohlo jít o dozvuky toho transformačního elánu a mohla se tato změna udělat. Teď to považuji za bezcenné a vytváření všech vládních či parlamentních komisí pro zdravotní reformu a penzijní reformu považuji za úsměvné. Myslím, že by tyto komise existovaly před těmi 25 lety stejně jako dneska a kdyby se vzali jejich tehdejší dokumenty, tak myslím, že by bylo na čem pracovat. Takže, abych se vrátil k té otázce, nemyslím, že by došlo k nějakému radikálnímu vývoji, jinému ekonomickému, protože mohli jsme si odpustit tohleto zakolísání, mohli jsme jít v té J křivce, kterou jsem tady minule kreslil, jsme mohli jít pořád nahoru, nemuselo tam být to zavlnění roku 97-98. Byli bychom evidentně o kousek dále, ale to už se stalo. Věřím, že bychom pohnuli s těmi dalšími výraznými reformami, ne úzce ekonomického typu, ekonomického smyslu. Takže to byla ta první otázka. A druhá otázka. Jak ČNB tehdy svůj krok obhajovala? Mám na mysli takové razantní zpřísnění měnové politiky. Jaká byla její ekonomická argumentace? A probíhala tehdy ekonomická diskuze tohoto kroku, tak jako například nedávno po intervencích? Tak zaprvé bych řekl, ty druhé půlce, samozřejmě, že diskuze probíhala, ale myslím, že tak hluboká diskuze nebyla. Veřejnost ještě nevnímala tak silně otázku té měnové politiky a úlohu centrální banky. Myslím, že objevení měnové politiky a role centrální banky ve veřejnosti, nemyslím o ekonomických odborníků, ale ve veřejnosti nastala až právě po téhleté pro mě zbytečné epizodě, kdy najednou všichni docenili, že ta centrální banka má obrovskou moc a proto je třeba, aby se o ní diskutovalo. Já se tím znova vracím k otázce takzvané nezávislosti centrální banky, oblíbené téma mnoha ekonomů. Na straně jedné, každý ekonom mnou počínaje nebo konče, musí hájit nezávislost centrální banky. Nezávislost centrální banky na vládě, v tom smyslu, že vláda nemůže říct, my chceme tadyhle tento deficit a vy, centrální banka, ho profinancujte. Nemluvím o tom, že to, co se mně zdálo tehdy nepředstavitelné, absolutně nepředstavitelné, nikoho to vůbec nemohlo napadnout, to se takzvaným kvantitativním uvolňováním po krizi let 2008-2009 v podstatě děje, protože ty banky, centrální banky, jak americká centrální banka Fed, tak Evropská centrální banka prostě financují deficity států. Tehdy se nám to zdálo nepředstavitelné. Ale i tehdy jsme trvali na tom, že centrální banka nesmí být hříčkou v ruce vlády. To jsme považovali za naprostou alfu a omegu
ekonomické násobilky, bych to tak řekl, nebo ekonomické abecedy. Ale že by centrální banka České republiky nebyla centrální bankou našeho státu, že by měla být nezávislá na našem státě, nezávislá na jeho ekonomické situaci, že by neměla s dalšími subjekty té ekonomiky vést jisté rozumné konzultace, tak já si nezávislost centrální banky nepředstavuji a doufám, že se to dneska tak neděje. Není diktát premiéra Babiše nad guvernérem Rusnokem, ale nevěřím, že by neexistovala elementární koordinace postupu, jestli ekonomiku zrychlit nebo zpomalit, a když zrychlit nebo když zpomalit, tak v jakém rozsahu. Myslím, že o tom každá rozumná centrální banka světa s vládou jistou diskuzi vede a bylo by omylem, kdyby tak nebylo. My jsme zdědili z komunistické éry jednu, nevím, jestli zvláštnost nebo specifičnost, ale prostě za komunismu seděl tehdy ne guvernér, ale předseda ne ČNB, ale Státní banky Československé, ale de facto guvernér ČNB. Tehdy za komunismu seděl ten guvernér centrální banky na vládě, zúčastňoval se jejich zasedání, mohl se kdykoliv přihlásit a mohl říct si svůj názor na tyto věci. Zároveň chtě nechtě poslouchal argumentaci, která ve vládě probíhala. Já musím potvrdit, že to jsme prostě čistě setrvačností, ne nějakým velkým uvažováním, to jsme setrvačností přejali, takže pan guvernér Tošovský byl de facto od, pokud se nemýlím, já jsem ho tehdy jmenoval jako ministr financí, od 1. ledna 1990 guvernérem ČNB a tehdy ještě federální a od té doby seděl na každém zasedání vlády. Mimochodem stejně jako tam sedí předseda Českého statistického úřadu od nepaměti. No a guvernér Tošovský nepochybně sehrál velmi pozitivní roli v těch prvních třech letech, kdy šlo o souboj, o tu ekonomickou transformaci a on byl respektován i tou opozicí uvnitř vlády a jeho názory, které byly výslovně pro transformační, tak myslím, že velmi, velmi, velmi pomohly. Stejně tak předseda tehdy Federálního statistického úřadu Ivan Šujan, náš slovenský kamarád, který také hrál tuto roli nehlasujícího člena vlády, ale argumentujícího, přísedícího na vládě. Oba dva velmi pomohli a to by se mělo nahlas jasně říci. Takže my jsme zdědili ten zvyk, že guvernér centrální banky sedí na vládě. Já myslím, že i to je taková metoda, jak jako se trošku víc o sobě vědět a víc uvažovat podobně nebo případně obrousit některé nejostřejší hrany toho vášnivého diskurzu o roli měnové a fiskální politiky. Od té doby už to prostě přestalo a já myslím, že to je chyba. Čili to byla k té druhé půlce, jestli byla diskuze. Diskuze byla slabší než teď po intervencích, po ukončení nebo po zahájení a ukončení intervencí, ale samozřejmě diskuze byla. Tady je otázka, jak ČNB tehdy svůj krok obhajovala. Tak zaprvé ČNB naskočila na tehdy módní doktrínu Mezinárodního měnového fondu a nebo části Mezinárodního měnového fondu a ještě v
nadsazené formě ji prostě propagovala a prosazovala. Oni viděli jisté problémy, které my jsme samozřejmě viděli také, jako například byl mnou zmíněný deficit běžného účtu platební bilance neboli deficit zahraničního obchodu, transformační období. Vývoz převyšoval zcela logicky dovoz. Myslím, že ta centrální banka tento fakt, který my jsme samozřejmě věděli, vzala jako jeden z hlavních argumentů, že je potřeba nějaký zásah z její strany udělat, když nám se ten deficit nezdá tak hrozivý. Nám se nezdál a myslím, že k ničemu negativnímu to prostě nevedlo. Druhá věc. Minule kdybych tady obrátil ty papíry asi dva dozadu, tak jsem tady nakreslil míru inflace v celém tom, tak říkám, prvním úspěšném období a říkal jsem, že ta inflace se dostala do něčeho jako 10% míry inflace v jednotlivých letech, to je hned po tom prvotním inflačním skoku. Samozřejmě já jsem psal svou disertaci o inflaci, to je moje celoživotní téma. Já vím, že 10% inflace je velká, ale myslím, že v té chvíli byla nevyhnutelná a proto ten skok v té měnové politice, kterou ta centrální banka ve snaze uvést inflaci na úroveň toho, jaká byla inflace v zemích netransformujících, v zemích západní Evropy, byl chybný argument a ten se s tou centrální bankou vlekl ještě dlouhou dobu a mimochodem souvisel s tím, co se stalo v roce 2012 a neboli s těmi devizovými intervencemi naší centrální banky. Já si myslím, že v obojích případech snaha o totální vynulování deficitu zahraničního obchodu, běžného účtu platební bilance, anebo zbavení se transformační inflace. Já tady dostávám ještě jednu otázku. Transformační inflace na nulu až k nějaké deflaci, tak já myslím, že to byla politika chybná a to je asi moje odpověď na tuto otázku. Přišla ještě otázka fixní kurz. Kdo ve finále rozhodoval o změnu kurzového režimu? Otázka ČNB. Vláda na to neměla žádný vliv a neposkytla měnová krize ČR, Českou republiku a další země střední Evropy nikoli právě kvůli tomu, že došlo kvůli této pozdní změně kurzového režimu. Tak zaprvé o fixním kurzu rozhodovala stejně jako dneska centrální banka. Vláda se to dozví. Když centrální banka nekooperuje, tak se to následně dozví. Stejně jako mnozí z nás se dnes se zájmem dovídáme z tiskové konference guvernéra centrální banky, jestli snížili nebo zvýšili diskontní sazbu nebo prostě jakoukoliv podmínku úvěrování a financování. Takže rozhodovala ČNB. Jak už jsem tady popsal, vláda, já jsem opravdu myslel, že minister financí o těchto věcech daleko víc konzultuje, než já jako předseda vlády. Ukázalo se, že méně, než by to asi bylo možné, aby se to udělalo. A ta druhá půlka té otázky, nebyla ta měnová krize důsledkem toho, že jsme pozdě změnili
změnili ten kurzový režim, nevím. Každá změna kurzového režimu je strašlivě sporná věc. Že jsme debatovali dlouho mezi ekonomy o tom, kdy ten fixní kurz opustit, nevím. Samozřejmě, že by bylo možné zkusit to o kousek dřív, ale v tu chvíli znova zdůrazňuji, i když já jsem nezastával ten názor, ale znovu zdůrazňuji, že tu změnu provedla nebo neprovedla Česká národní banka, nikoliv vláda. No a tím jsme se dostali k konci toho dnešního povídání. Já avizuju, že příště bude třetí část toho období transformačního, první 90-96, druhá 97-98 a třetí je postkrizová fáze, období normálního, relativně klidného ekonomického růstu až do roku 2008, tedy až do momentu té velké celosvětové nebo spíše euroamerické krize let 2008-2009, který byl dalším exogenním šokem pro naši ekonomiku. Takže jeden jsme si zavedli sami, exogenní šok vnitřní v roce 96-7 a druhý nám spadl zvnějšku ta světová krize. Takže do příště, nashledanou.